Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. V české společnosti je politika do jisté míry populární a dalo by se z toho odvozovat, že Češi politice rozumí. Důkazem by mohl být vtip, kdyby volby mohly něco změnit, už dávno by je zakázali. Realita je ale poněkud odlišná. Občané málo kdy přesně chápou, proč politici konají rozhodnutí, která jsou někdy v rozporu s dobrými mravy, jindy se zdravým rozumem. Politické reprezentace nejsou vlastníky státu, ale chovají se tak. Nejvíce zarážející je na tom míra iracionality, se kterou tak jednotlivé politické garnitury v nepřerušené řadě volebních období činí. A zde je nutné připomenout vtip z úvodu, kdyby volby mohly něco změnit, už dávno by je zakázali. A říci, že nejde o moudré konstatování vyspělého a uvědomělého občana vtipem upozorňujícího na možná rizika, ale jde o projev na úrovni konstatování přesyceného zoufalstvím, deziluzí, skepsí a depresí. Do debatního klubu jsme pozvali dva hosty, kteří by se měli zabývat tématem, kde končí politika a začíná reálný obchod. Pozvání přijal Hynek Kmoníček, ředitel zahraničního odboru Kanceláře prezidenta republiky a bývalý velvyslanec při OSN. Druhým hostem je Stanislav Novotný. Je spoluzakladatel křesťansko-demokratické strany a bývalý policejní prezident. Podle Nicola Machiavelliho je politika umění, jak zacházet s mocí, aby se dosáhlo úspěchu. Jak je to podle Kmoníčka a Novotného? Tak, máme se pozdravit a nemáme se zdvihat. No, takže zdvíháme, děláme to sami, přesně, tak se zdravíme. Jak jsme dostali instrukci. Tak. Takže státy samozřejmě od pradávna bojovali o majetek, o geostrategický vliv od samého pravěku. Vždycky chtěli sedět na nějaké obchodní stezce, chtěli mít místo, ze kterého bylo možné ovládat, ovlivňovat okolí. Bojovali o suroviny, potřebovali levnou pracovní sílu, dobrou půdu. To znamená, to všechno bylo vlastně určeno v podstatě k záboru a k boji. Pochopitelně, aby nevyděsili své okolí a svoje vlastní poddané, tak museli nějakým způsobem zjemnit to svoje úsilí. Takže nepochybně vždycky se snažili vymýšlet nějaký druh ideologie, morálně opodstatnit to, proč činí to, co činí. Samozřejmě, když to společenství bylo malé, tak určitě stačilo říct, že si dojdeme k sousedovi pro majetek a více se zdůvodňovat nemuselo, jenom muselo být jasné, podle jakého klíče bude rozdělen. Ale je hloupé, když se tváříme, že tyto zájmy státy nemají. A ještě hloupější je, když se tváříme, že velmoci, které samozřejmě mají mnohem neomezenější možnosti než menší státy, takže trpí nějakými altruistními sklony. Myslím, že bychom se měli daleko otevřeněji dnes bavit o realpolitice. Můžu to ještě převinout o jednu úroveň níže, protože tím, jak jsme začali, tak jsme v podstatě začali u problému PR, spin mastering, politické korektnosti a nakolik státy skutečně věří tomu, co říkají, mohou věřit tomu, co říkají a vzdálenosti mezi otevřenou rétorikou a skutečnými činy a skutečnými myšlenkami. Ale já bych to přesunul ještě o jednu úroveň níž, protože co kdybychom se nejdřív zkusili zamyslet společně, co to vlastně stát je a za jakým účelem je organizován. Protože já, když to zkusím takhle jako ještě dovinout zpět, tuhle tu myšlenku, tak stát je v podstatě jistý stupeň společenské organizace, který má zaručit rozdělování moci. A když jsme u moci, tak se musíme definovat moc. Co je moc? Já mám strašně rád jednu biomechanickou definici, která říká, že moc je vlastně záležitost, kdy někdo rozděluje nedostatkové zdroje. Dostatkové zdroje, jako třeba vzduch, není třeba rozdělovat, těch je prostě z principu dostatek. Nedostatkové zdroje se pak od doby kamenné podle této tvrdé darwinistické teorie rozdělují v zásadě jenom několika způsoby, které jsme vymysleli. Když je něčeho nedostatek, nemohou to mít všichni. Někdo, z čehož se pak vyvine stát, začne tedy určovat, kdo
bude mít toho, čeho je pro všechny nedostatek. Někomu něco dáte, protože ho máte rád. Nebo někomu něco dáte, protože za to dostanete protislužbu. A nebo někomu něco dáte, protože má větší klacek a odebere vám to. Což v podstatě znamená moderní technologií, že tři způsoby rozdělování nedostatkových zdrojů jsou klackem, čili násilím, tím, že ho máte rád, tomu bychom v moderní teorii řekli nepotismus, a nebo že za to dostáváte nějakou protislužbu, tomu bychom v moderní terminologii řekli korupce. Nedostatkové zdroje se tedy rozdělují korupcí, nepotismem a násilím. Tohle vždycky trošku lidi vyděsí, protože když se na svět podíváte takhle, tak třeba když odstraníte nepotismus a korupci, jakože se o to všechny státy světa snaží, zbyde vám jediné rozdělování nedostatkových zdrojů – násilím. Protože každý čtvrtý způsob už je kombinací těchto tří. No a tam jsme u toho. Takže jestliže stát je prostředek organizace moci, moc je rozdělování nedostatkových zdrojů, nedostatkové zdroje rozdělujeme násilím, korupcí a nepotismem. Nechceme to rozdělovat těmito třemi způsoby, musíme tam tedy vnést nějaký vyšší a tam přichází onen prvek svědomí, morálky, nástavby, které buď to cítíme, nebo necítíme. Když je cítíme, říkáme tomu svědomí, když to necítíme, říkáme tomu PR. A v tu chvíli už můžeme se debatovat podle mě o tom, jestli stát v určitém okamžiku ještě věří své vlastní propagandě, protože jestli věří, tak se chová podle vlastní propagandy, nebo nevěří své propagandě, pak se podle ní nechová. To je ten problém, kterým jsme vlastně začali. Ale ten problém je pro mě primárně v tom, co je stát a co má stát dělat. Stát je prostě jeden ze způsobů organizace moci a moci o rozdělování nedostatkových zdrojů. A to se prostě u masožravého samce a savce zvaného člověk nedá řešit jinak. Ano, a ten stát se samozřejmě vyvíjel od těch přehledných struktur, kdy bylo poměrně jasné, kdo má jakou roli, dali se ty role pojmenovat, dal se ten pořádek udržet, protože právě pro tu přehlednost bylo zřejmé, jaké má kdo místo a bylo jasné také to, že když vlastně se něco přepískne, takže se ten stát rychle hroutí a někdo jinýho pojme jaksi do svého břicha. Nicméně ta společnost se stala posléze tak strašně složitou, zvláště po revolucích, které, dejme tomu, probíhaly v průběhu novověku, že se vždy zdálo, že vlastně je určité nadkritické množství lidí, kteří si myslí, že ta ideologie, kterou se opírají, která vzešla z té či oné revoluce, takže je vlastně dostatečně motivující pro to, aby se spravedlivě rozdělovalo, aby vlastně se držel ten stát toho, o čem tady byla řeč, jaksi, co považujeme tedy za tu pozitivní vlastně motivaci, to znamená té morálky, svědomí a tak dále. Našli bychom tam ten bod, kdy nejdříve stát něco dělá a pak vymýšlí, jak to ospravedlnit v té původní fázi a pak se ta myšlenka odsvobodí od hmoty a najednou ta ideologie někde vymyšlená naopak zpětně vyrábí ten stát? Já si myslím, že se dá, zvláště teda v těch novověkých dějinách, mám teď na mysli vlastně ty revoluce, které probíhaly, dejme tomu, zhruba od 17. století do současnosti, takže se dá najít vlastně ten bod někde vlastně, kdy se boří to, co se zdá, že nefunguje, protože už tomu vlastně nikdo nevěří, že dál může vlastně v takovéhle podobě ten stát fungovat a kdy teda ti lidé mají naději, že teď něco změní, zlomí a do budoucna bude všechno. To asi najdeme, ale mně jde o to osvobození těch dvou principů. Jo? Že úplně na začátku máme stát, který něco dělá, protože ano. Prostě jak jinak by fungoval, a k tomu si vytvoří ideologii, aby to ospravedlnil. Jo? Ale třeba pak máme opačný princip, kdy moderní ideologie někdo je vymyslí u stolu a ty si pak vytvoří ten stát. Ne, že stát vytvoří tu ideologii, ale že ta ideologie zpětně vytvoří stát.
Já si myslím, že vždycky se vymýšlejí ty ideologie de facto u stolu, protože, nebo může tam být nějaké spontánní hnutí, ale pak se stejně sejdou ti opiniomakři, ty vůdci, kteří nějakým způsobem musí sformulovat jakýsi program, a už v tom okamžiku si myslím, že tam zároveň působí i nějaká manipulace. Už v tom okamžiku jsou tam lidé, kteří tuší, popisují realitu, že? Ano, která už popisují vznikla. Realitu, tuší, že mají určitý náskok. A nejde to opačně, že si někdo, třeba marxisti, leninisti, vymyslí ideální stát a ten se pak pokusí realizovat? Že k tomu nebyli donuceni? Naopak si to vymysleli? Vymýšleli si určitě marxisti, leninisti, ale nicméně, když chtěli něco takového realizovat, tak se stalo to, co se stalo, že jakýsi Lenin jel ve vlaku z Cirichu a v tom vlaku vlastně najednou došel k závěru, že je třeba vytvořit úplně, nebo že je třeba překopat vlastně celé to učení, že nezvítězí jakási světová revoluce tam, kde vlastně ten kapitalismus je nejvyspělejší, ale že podle těch dubnových tezí to bude v tom nejslabším článku v řetězu, to znamená v Rusku, takže no, i v tomhle případě... Realita ho překvapila a on to upravil. Tak no? Je to nakonec tak, že vlastně v tom vlaku vlastně vznikla ta nová ideologie. Vždycky jsou to dva procesy. Určitě. Myšlenka a hmota, které se prolínají. Jo? Určitě, vždycky to jsou nějaké spolky, tajné spolky, polotajné spolky, protože bojí proti něčemu, co si vlastně nepřeje být zlomeno a zničeno, a potom samozřejmě se musí přizpůsobovat té skutečnosti. Takže řekl bych, že v té poslední době jsou to určitě ty zlomové okamžiky typu francouzské revoluce a podobně. Tak já si budu hrát na novináře a budu vás zkoumat dál. A co třeba takový Pol Potův experiment? Ten se podle mě skoro vůbec neomezoval realitou, prostě si ji nadiktoval. Rozhodl se, že peníze nejsou potřeba, a tak je zrušil. Rozhodl se, že města nejsou potřeba, a tak je zrušil. Tam mně to přijde jako typický příklad toho, kdy ta myšlenka úplně potlačí hmotu. A to nevymyslel nikdo, protože musel. To tak prostě chtěl. To tak chtěl a také podle toho dopadl. Tak samozřejmě já netvrdím, že to není možné. Že není možné si vymyslet nějaký nesmysl, realizovat ho a potom pochopitelně to asi nemá tak dlouhé. A pak člověk narazí na realitu. Narazí, myslím, velmi rychle na realitu. Ale shodli bychom se, že je možná i ta druhá věc. Já jsem právě hledal v historii prostě příklady, jestli to existuje tak, že nejdříve stát mu realita nadiktuje, co dělat, a on si pak vždy k tomu vymyslí ospravedlňující ideologii, nebo je tam nějaký bod přelomu, kdy už je to možné úplně opačně. Že už se vývoj myšlení dostane tak dopředu, že si vytváříme iluzorní koncepty státu, které se pak zpětně realizují v realitě. A jestli tam je nějaký prostě historický bod přelomu, kdy už tohle jde. Tak shodli jsme se na tom, že třeba Pol Pot už to byl. Jak bylo vidět i u toho marxismu. Ano, že bolševici byli smíchaný. Ale jestli tam je nějaký... Vezmu ještě zpátky třeba tu francouzskou revoluci. Tak tehdy byl pocit, že vlastně není dobře, vlastně, aby moc byla spojena s penězi, s velkým majetkem. Ale krátce vlastně po té revoluci už se zase ukázalo, že to vlastně jinak možné není, že vznikla teda nová vrstva lidí, kteří oproti těm feudálům, kterým už vlastně půda nic nevynášela, tak teď měli úplně jiné zdroje svých příjmů, svůj biznis, svoje podnikání, a ti zase zpátky začali ovládat politiku, akorát, že tedy to bylo jinak rozvrstvené, bylo těch lidí daleko víc, dejme tomu to, co jaksi tu demokracii vlastně jak nějakým způsobem krášlí, tak to, že vlastně větší množství lidí se mohlo podílet na té moci. Ale vrátili jsme se svým způsobem zpátky k tomu klasickému dělení společnosti. Byť se říkalo, že to tak úplně není, ale každý samozřejmě přístup k moci neměl. A je tomu v podstatě tak doposud. Vlastně i ty marxistické modely nakonec znamenaly, že ti, kteří chtěli vládnout, tak museli mít více té moci, více konec konců i nějakého majetku, nebo alespoň možnost o něch protislužeb. To znamená, že protože museli mít možnost... o moc, čili ano. O rozdělování nedostatkových zdrojů. Vracíme se zpátky. Ale je to tady ten proces, je to ten proces, který nakonec zase upravuje tu původní představu. To určitě tak je. Pořád se vracíme k tomu samému. V zásadě demokracie je jenom o něco lepší způsob, jak řekněme, svázat stát
aby byl o něco otevřenější přístup k tomu, kdo bude rozdělovat moc. No, aby tam byla to, čemu bychom v moderní teorii řekli sociální mobilita. Až je to skoro ta teologie právě. Protože už se jako do pozice, která znamená moc, se člověk nemusí pouze narodit, může se tam i několika způsoby propracovat. Čím více způsobů mu umožňuje dostat se k podílu na moci, čili rozhodování o rozdělování nedostatkových zdrojů, tím větší demokracii cítíme, že to jde. Čím více cest vede na vrchol, tím větší demokracie. A zdá se, že právě tento model se stále více ocitá v krizi. Že vlastně potom, dejme tomu, 200letém vývoji, když beru zase za ten základní bod zlomu onu francouzskou revoluci, nevíme najednou, jak dál, protože se ukazuje, že se spíše zužuje toto pole lidí, kteří se mohou podílet rozhodujícím způsobem na moci. Víme, že se staví modely typu Evropská unie, kde vlastně té demokracie je mnohem méně než v národních státech. No a čím to je? Není to trošku tím, že jsme si definovali progres jako materiální pokrok? Výsledkem toho je v podstatě lepší ten model, který je ekonomicky úspěšnější, a ukazuje se, že demokratické řízení společnosti není nejsnazším a někdy ani ekonomicky nejefektivnějším řízením modelu, že prostě osvícený vladař může být rychlejším způsobem rozhodování, který může lépe reagovat na trhy. Z druhé strany, že budou všichni osvícení vládaři, nebudou žádné trhy, takže ono to je trošku jako slušovice v komunismu, že nejvíc profitují ti, kteří jsou v jednom systému a pocházejí z druhého. Také jsme měli pocit, že můžeme přenést tu naši demokracii, tu naši představu o demokracii, že můžeme přenést kamkoliv, do jakýchkoliv kulturních a historických souvislostí. To se nám samozřejmě velmi vymstívá. Máme kvůli tomu miliony lidí na hranicích Evropské unie, protože jsme udělali něco, co vlastně bylo naprosto neefektivní, nepřirozené, nesmyslné. A dokonce jsme tím ještě způsobili větší zlo, než kdybychom se do některých věcí nepletli. Asi ano, protože já rozhodně nejsem příznivec přenášení jednoho systému do druhého. Já mám trošku pocit, že je to jako v přírodě, že když vemu jihočeskou květinu a zasadím ji v Himalájích, tak buď to chcípne, anebo zmutuje. A že se tohleto samozřejmě děje i s přenosem evropských způsobů organizace politického života do jakéhokoliv jiného prostředí. Buď to ten náš chcípne, anebo zmutuje. Tak to původní téma, to původní zadání bylo bavit se vlastně o tom, jak se markíruje nějakou ideologií, nějakou obecně sdílenou představou, že to jsou vlastně ty hodnoty, které nesou ten či onen stát, jak se markíruje skutečná podstata toho státu. Že ten stát potřebuje rozdělit ty nedostatkové zdroje a aby ty nedostatkové zdroje, aby jich měl vlastně dostatečné množství, aby mohl v té společnosti dosti rozdělovat, tak musí kvůli tomu dělat nějakou politiku. A ta politika musí být velmi praktická. Ta politika musí být taková, aby se ty zdroje daly rozmnožit a bylo jich tedy co nejvíc na to přerozdělení. Na tomhle by se asi shodli všichni. Možná, že ta dělící čára, ta nejde mezi námi dvěma, je mezi lidmi, kteří se shodnou pouze na tomto, oproti lidem, kteří budou říkat, že tohle nestačí. Že tam je ještě nad to nutná nějaká nástavba, že prostě nestačí, když stát je velký, mocný a bohatý, to ještě stále neznamená, že se v něm bude žít dobře. Že tam je ta nástavba, která vychází ze základní otázky, o čem to je a k čemu to celé je. Protože my popisujeme stát tak, jak funguje, stát, jak ne vždy říká pravdu o tom, jak funguje, protože ani nemůže, protože to je součást toho, aby fungoval tak, jak ostatní státy také fungují. A pak tu máme ten pohled, no dobře, k čemu to celé je, když nakonec z dlouhodobého pohledu jsou všichni mrtví. A to už je zase ten morální ohled, ta otázka, proč? Proč máme mít tento stát? A to musí být něco vyššího,
než rozdělení nedostatkového zdroje? A nebo nemusí? Všichni si přejeme samozřejmě, aby byla nějaká nedosažitelná idea nad námi, ke které směřujeme. Výhodu měly teokracie, protože v teokracích to bylo jasně seřazené priority a vždy byla nadpřirozená osoba, stála tedy nad tím, aby hlídala vlastně dodržování toho, co lidé sami nezvládají. Samozřejmě my jsme tento model opustili, kromě věřících, kteří jsou schopni si uvědomit, že člověk není měřítkem sám z všeho, co se na Zemi děje. A v současné době vlastně postrádáme nějaký takový model. Postrádáme vlastně to, abychom se mohli opřít o něco, co stojí alespoň 10 metrů nad námi. S tím souhlasím. Na druhou stranu bych alespoň od těch lidí, kteří jsou schopni takto uvažovat abstraktně, zase vyžadoval respekt k tomu praktickému konání státu, protože ten stát musí opravdu zajistit obživu těch lidí. Musí být schopen nějakým rozumným způsobem rozmnožit zdroje. Musí být schopen dělat biznis bez ohledu na to, že mu někteří říkají, že je to nemorální, nesprávné v případě, kdy se zdá, že to sami neumějí posoudit. To znamená, je to tak vysoká abstrakce. Já to zkrátím do bonmotu, že řekněme si, že významný filozof v obolu estetiky, etiky a morálky obvykle nebývá nejlepším starostou malého města. Obvykle intelektuálové nebývají dobrými vladaři. To je také stará pravda, protože jsou málo praktičtí a nakonec se jim vlastně umírají. No, teď se dostáváme ke klasické intelektuální pasti. Znamená to, že vladař musí být nadán jinými vlastnostmi, které intelektuál nemá, anebo dokonce, že prostě musí být hloupější? Málo kdo asi v sobě zahrnuje všechny tyto vlastnosti, jestli hloupější nebo chytřejší, on je to ten model, kdy vlastně splníte nějaká kritéria pro dosažení IQ, ale to ještě neznamená, že vám nějaký druh inteligence nechybí. Takže abychom byli, dejme tomu v tomhle případě politicky korektní, tak řekněme, že jsou různé typy inteligence, než abychom hned se pouštěli do debaty, kdo je hloupější a kdo je chytřejší. A řekněme, že schopný organizátor ve středověké terminologii vladař skutečně potřebuje jiný typ inteligence než filozof, který se zabývá mravními a morálními problémy. Samozřejmě. Což neznamená, že se nemá uvědomovat, ale znamená to, že je prostě řeší na jiném stupni vzruchu. Takže jsme se, myslím, potkali oba dva, že prostě zdaleka to není pravda tak, že na každém stranickém kongresu zvítězí ty nejchytřejší lidé. Dokonce to nebývá ani pravda, že zvítězí ty nejrvavější. Vesměs, když to dobře dopadne, vítězí taková podivná kombinace vlastností lidí, který bychom řekli, že jsou street smart. Je to, už čtou, ale ještě je to nepostihlo. Je to možné, že zase dám do bonmotu. Že je to právě tento typ lidí, který si sice umí získávat přátele, ale zase nemá ani tolik nepřátel. Jsou trošku vlažnější, nejsou příliš vyhrocení, nejsou příliš výrazní vlastně nakonec. Ano. Zdá se, že a výsledek je, že pak ani nemohou být velcí vůdci, protože princip velkého vůdce je, že má velkou myšlenku, která shromažďuje davy oproti davům, který ho za to nenávidí. A také velký vůdce potom nepotřebuje až příliš mnoho demokracie. Má-li být efektivní, tak samozřejmě by mu v podstatě demokracie jeho efektivnosti překážela. To jste se dostal ke strašné myšlence, že demokracii lze nahradit myšlenkou. Já myslím, že ji nelze nahradit myšlenkou samozřejmě, ale určitě demokracie, tak jak ji aspoň chápali třeba i staří Římané, kteří byli velmi praktičtí, občas potřebuje efektivní způsob vládnutí. Teď samozřejmě nenabádám k tomu, aby se zavedl nějaký typ autokracie, ale víte, jak ve staré
republikánském Římě se občas bylo potřeba nominovat diktátora a museli se mu dát všelijaká možná omezení, aby přece jenom nedošlo k nejhoršímu a nestal se z něho tedy ten diktátor na pořád. Samozřejmě to nakonec nevycházelo a vždycky prostě přišla ta doba, kdy tedy diktátor zneužil své možnosti, ale chci tím říct, že jsou samozřejmě okamžiky, kdy je jasné, že zvláště v některých kulturách, v některých zase historických souvislostech, bavím se zejména o té nedávné historii, o severní Africe, o Blízkém východu, bavím se o zemích, kde je daleko praktičtější, když ti lidé umí efektivně vládnout a nevnášejí do prostředí myšlenky, které tam nebudou stejně patřičně přijaty. Nebo zmutují. Nebo zmutují. Nebo zahynou i se svými nositeli. To je příklad například Sýrie. Tam je to zcela zjevné, že jsme tak dlouho stáli na nesprávné straně, dejme tomu pomyslné barikády, tak dlouho jsme vlastně podporovali to, co jsme až zas tak podporovat nemuseli, až nakonec vznikl problém takřka neřešitelný. Sýrie je hezký příklad. Tak, jak jste to popsal, by tam byla jenom jedna barikáda a dvě strany. Možná, že se Evropané a naše civilizace ztratila v tom, že tam bylo příliš stran. A my jsme si z nich začali dělat dvě. Jednu, kterou máme rádi a druhou, kterou nemáme rádi. Trošku jako v hollywoodském filmu Bad Guys, Good Guys. A když je těch stran najednou 400, když se najednou dostáváme do problému, který krásně svého času mi popisoval Arnošt Lustig ze svých zkušeností z koncentračního tábora, kdy říkal, že v zásadě dobro a zlo jsou tak jako efemérní kategorie, že prostě ten samý člověk, který vás ráno zachrání, vás prostě zničí odpoledne, je to ten samý člověk. Že to vždycky závisí na konkrétní situaci, že to prostě není věc, která by byla jednou provždy daná a každý v sobě máme obojí. A zrovna tak každý ten politický subjekt v sobě má nějakou dávku našeho potenciálního dobra a zla. A když se to neustále střídá, tak to na naše prostě rigidní kategorie nestačilo. Možná je to takhle. Já myslím, že vůbec problém je s tím, že roubujeme na všechna ta prostředí svoje. Že tomu, čemu si myslíme, že doma rozumíme, tak to se snažíme vnášet do prostředí syrského, libyjského, do Ruska a tak dále. Stejná slova znamenají jiné věci. To já bych souhlasil. Z druhé strany, oba dva jsme se dostali do situace, a protože se známe, tak oba dva víme, že tu situaci tam známe, řekněme, o něco více než normální Čech, který si oni vypráví, v životě tam nebyl a tak dále, ale prostě existuje nějaký způsob, jak to člověku, který s tím žádnou fyzickou zkušenost nemá, popsat jinak, než právě tím, co zná. Protože oba dva říkáme, ano, to prostě ty slova znamenají něco jiného třeba v tom syrském kontextu. Ale zároveň, jak to vysvětlit někomu, kdo tou zkušeností nikdy neprošel? Já alespoň nabádám k obezřetnosti. To znamená, abychom byli zdrženliví, abychom několikrát vážili jaksi svoje slova a dokonce činy, abychom je nechávali prostě hodně dlouho zrát, než se odhodláme k nějakému zásahu, který z našeho pohledu prostě je intervenční. A v případě Sýrie to platí několikanásobně. Souhlasím, já proto taky léta na diplomatické akademii učím naše mladé diplomaty základnímu pravidlu. Na Blízkém východě platí 100%. Čím méně toho o věci víte, tím je váš názor na ní pevnější. Kritici by tomu říkali mravní a morální relativismus, já tomu říkám záchvat reality. Takováhle praktičnost prakticky v naší zahraniční politice schází. Schází ale i u kritiků, kteří by rádi formovali naši zahraniční politiku. Dost často jsou třeba motivováni i tím, že dopředu mají noty, podle kterých se snaží ovlivňovat českou zahraniční politiku, aniž by přemýšleli o tom, jestli je to výhodné, nebo ani nechtějí přemýšlet, jestli je to výhodné pro zemi, v které žijí. Což je možná, že do toho skáču trošku tím, že je potřeba spojit zase tu duchu, toho ducha a hmotu. Jo, že spousta lidí, kteří u nás dělají zahraniční politiku, ji buď to dělají,
a vůbec o ní nepřemýšlí, a ti, kteří nejčasto kritizují, oni hodně přemýšlí a v životě nevyrobili číslo jednací a už ve vrátnici se ztratili. Já si proto myslím, že je velmi dobře, když budeme popisovat, jak se vlastně prakticky chovají jiné země než ta naše malá, protože ta naše malá země je samozřejmě omezená ve svých možnostech, vždycky to tak bylo, vždycky tomu tak bude, nicméně neměla by rezignovat na určitou snahu o omezenou samostatnost, měla by vždycky mít nějaké sebevědomí. Lidé, kteří tady žijí, by měli vidět, že se tady narodili, že tady mají svoje přátelé, že to nejbližší rodina, přátelé, ti, kteří bydlí na této hroudě nebo mluví tímto jazykem, takže ti jsou na prvním místě a potom jsou ti ostatní. Začal jste popisovat klasický problém diskuze český národní zájem. Tak, protože každý stát má národní zájem, musí ho mít i tedy český stát. A základním zájmem každého státu je, aby přežil. Čili základním českým národním zájmem je, aby na mapě byly Čechy. Takové, jaké je chceme mít. Tam už se to začíná tříštit. Jako skvělý diplomat samozřejmě nechcete přijít až do těch konkrét. Já, dejme tomu, si to můžu spíše dovolit, protože... Já přejdu do konkrét. Hejte, já říkám, já třeba vždycky zástupce civilního života. A já jako zástupce české diplomacie říkám, že když odmyslíme všechny politické nánosy na tom, co je národním zájmem českých zemí jako takový, tak říkám, že musíme se zeptat, kdo jsme. My jsme západní Slované, chceme být tím, čím jsme, západními Slovany, což znamená, že naším podle mě hlavním, takřka jediným národním zájmem je dělat vše proto, abychom na území západních Slovanů mezi Velkým Ruskem a Velkým Německem přežili jako západní Slované, čímž říkám, že musíme být dostatečně západní, aniž bychom se stali Němci, a dostatečně Slovani, aniž by z nás byli Rusové. Protože jsme západní Slované na území mezi nimi oběma. Konec konců, abychom si zvedli sebevědomí, tak já vždycky říkám, že jsme se udrželi na tomto území téměř zázrakem. Dokonce jsme obnovili jazyk, také téměř zázrakem, který už prakticky fungoval jenom na venkově. A podle mé teorie jsme ho uměle udělali složitější, protože jsme potřebovali zjistit, kdo z nás je Němec, protože ten do toho neinvestuje energii se všechny ty výjimky naučit. No a víte, že obrovská spousta Němců vlastně se stala Čechy tehdy. Nebo lidé, kteří mají německá jména, nebo se hlásili vlastně k Němcům, tak najednou byli Čechy. A když další se člověk jako cizinec učí dodnes česky, zjišťuje, že čím více německých výrazů v české výslovnosti vnese, tím více ovládl český slang. A vy víte, kam mířím, samozřejmě já se chci bavit o tom, že Česká republika si může dovolit přece jenom z části to, co si dovolují i velké státy, to, co si dovolují velmoci, to znamená myslet také na sebe. Já když v poslední době stále častěji slyším, že my musíme dělat politiku lidských práv, že to nám tak akorát sedí, to je agenda, kterou bychom měli mít, a pak vidím třeba na Ukrajině, že přijdou němečtí podnikatelé a říkají, víte, vy se do toho tolik nepleťte, to je naše záležitost, to je náš biznis. Vy děláte ta lidská práva, dělejte to, děláte to dobře, je to fajn. Vím, že takhle chválili i naše pracovníky naší ambasády. Říkali, to je dobře, a tohle to už je potom pro nás. Jako, to už jako, vy nemusíte dělat tady ten biznis. My si některé věci nemůžeme dovolit ani říct. Ale vy můžete, protože to je vlastně vaše poslání. Tak mě to trošku uráží, musím říct. To vidíte, jsou lidi, které to potěší. A vadí mi, že na to tady je spousta lidí, kteří se snaží vlastně, aniž by měli jakoukoliv odpovědnost, tlačit na zahraniční politiku, aby se dělala tak či onak, nebo respektive, aby byla dostatečně impotentní, tak mi vadí vlastně tenhle ten pohled. Vadí mi to, že bychom neměli obchodovat s Čínou, ale v Číně prostě už dávno obchoduje velkou měrou Německo, všechny země, Spojené státy, že prezident Zeman vlastně řekne to samé, co řekl prezident Obama v Pekingu, a za to je peskován náš prezident, ale Obama je samozřejmě neměří všem stejně, ale jo, já taky souhlasím, že mě provokuje ten nerealismus, nerealistická očekávání. Dokážu se s nimi profesionálně smířit.
Že bych ale za to toho člověka považoval za morálně vyspělejšího, jak on nesporně považuje on sám sebe, nějak v sobě ten pocit marně hledám. To ani nelze, protože ten člověk je nakonec závislý na tom, co ta země vyprodukuje. Vesměs ten člověk žije z přerozdělených zdrojů a ty zdroje musí zajistit všichni žijeme z přerozdělených zdrojů, ale v konci to dlouhá léta vypadá tak, že nejdříve někdo objeví nějaký boj, do kterého se musí investovat do zahraničí, a když ho konečně zavřou, tak je to česká diplomacie, kdo ho dostává zpátky. Jasně. Takže chtěl jsem jenom apelovat na to, aby si lidé, kteří tak bez hostinského činí tady účty, jsou schopni říkat, že budeme zavádět nějaké sankce, aniž by chápali jejich obsah, aniž by je vůbec znali. Můžeme teďka chvíli hájit tak paradoxně. Kissinger vždycky říkal, že když člověk jako udělá něco pro svůj stát, to je velmi o této debatě, když člověk udělá něco pro svůj stát, co bylo jako opravdu potřeba pro to, aby ten stát na tom byl dobře udělat, tak se většinou cítí strašně. Protože to bylo morálně natolik pozoruhodné, questionable, jak on říkal, že jako, ale když jako uděláte něco, z čeho jako máte ze sebe dobrý pocit, jo? Jako se na sebe jako podíváte a řeknete, a tohle bylo přesně ono. To je neklamné znamení, že jste udělal nějakou strašlivou záležitost, kterou pak budete ještě 4 roky řešit. což vysvětluje, proč ono mravní morální zaujetí má takovou přitažlivost, protože prostě vy víte, že bojujete za dobrou věc a ono vám to dělá dobře. Máte se radši. Neřešíte, jestli to bylo pro stát dobře nebo špatně. Děláte to pro sebe, pro svůj pocit, že jste dobrý člověk. Když jste zmínil toho Kissingera, tak ten právě v poslední době docela rozumně komentoval politiku Spojených států a to úsilí, vlastně, které se vynakládá na věci, na které by se vynakládat nemělo a mělo by se daleko více komunikovat, takže v poslední době zafungoval velmi, velmi příjemně. Zafungoval jak Kissinger, tak Březinský a bylo docela podivné, že hovořili zhruba tak jako prezident Zeman samozřejmě, protože člověk by čekal, že třeba bude rozdíl mezi tak, řekněme, tvrdými americkými republikány a prezidentem, který byl předsedou sociální demokracie. Ale prostě, když se na tu realitu podíváte, ona vám začne diktovat tu myšlenku. To jsme zase u toho, že máme dvě možnosti, jak k realitě přistoupit, teoreticky. Buď to se podíváte na realitu a podle ní upravíte své myšlenky. Ideologové se podívají na myšlenku, přiloží na realitu a podle tvaru myšlenky oříznou realitu o to, co se do ní nevešlo. A já teda se vždycky snažím v zájmu bezpečnosti státu reagovat na realitu tak, jak ji tam vidím. Ne tak, jak by měla být, ne tak, jak bych ji chtěl, ale taková, jaká je. Dost často, tak v 99% jsem s ní vnitřně hluboce nespokojen. Což neznamená, že ji budu ignorovat. Že to je to neklamné znamení, že je to v pořádku. A když se potom jako v rámci té reality, která se vám ale vůbec nelíbí, uděláte něco velmi správně pro svůj stát, dost často pak vás čeká ten okamžik, kdy si říkáte, ano, matematicky to bylo správně, pro stát to bylo dobře. Zachránil jste tolik peněz, tolik lidských životů, něco. Máte z toho dobrý pocit? Ne. Protože často to znamená, že když jeden stát vítězí, druhý prohrává. Když vaše lidi zachráníte, druzí zemřou. Když vy stavíte elektrárnu, druhý stavět nebudou. Když je stavět nebudou, nedostanou za ní peníze, jejich děti budou mít méně hraček. Přesně tak. Sociální darvinismus. Přesně tak. Víte, po druhé světové válce tady se vytvořil nějaký model, který jakoby odpovídal vlastně tomu ideálnímu mezinárodnímu soužití. Ovšem, samozřejmě vytvořil se proto, protože bylo tady to kataklizma, které bylo ještě v paměti. A za druhé vlastně vznikly dva tábory, my jsme bohužel spadli do toho nepříjemnějšího. A díky tomu vlastně mohl i ten... Mimochodem do toho tábora, který vzal myšlenku a realitu ořízl okolo ní. Přesně tak. Ano. Takže ten
západní svět mohl žít trochu lépe, právě proto, že ten východní do určité míry byl menší konkurencí, ale zároveň byl dostatečně mocný na to, aby se vytvořil nějaký systém mezinárodního práva, vytvořil se systém nějakých vztahů, který vypadal do určité míry pro bezpečnost vlastně ideálně. Drželi se tady v klinči dva bloky a jakž takž plus minus se cosi dodržovala nějaká rada bezpečnosti, OSN a tak dále. A toto vše skončilo vlastně pádem železné opory, tím, že se vytvořil svět, ve kterém byla jedna mocnost mnohem silnější než ty ostatní, stal se pro ní takový svět pokušením pro ovládnutí scény velmi dominantním způsobem. Nicméně tohle období už je taky pryč. Tohle období mizí. Ano, protože z dvoupolárního světa vznikl jednopolární a z jednopolárního vznikl multipolární. A to jsme přesně teď, kde se rozhoduje o tom, kdo budou příští polarity moci, kolik jich bude. Ano, samozřejmě ty multilaterální vztahy by se měly teď velmi ošetřovat a měli bychom tady aspoň z té pozice České republiky si dávat pozor na to, abychom zbytečně nevytvářeli katastrofy tam, kde být nemusí, nevytvářeli konflikty, kde být nemusí a tak dále. To určitě, ale chci tím říct, že nějaká pravidla přestala prakticky fungovat. De facto se dá říct, že mezinárodní právo veřejné není. Nebo když bych to velmi zúžil, teoretici mezinárodního práva veřejného rádi říkají, pravdu mají vždycky stejně nakonec jenom velmoci. Dějiny jsou psány vítězi. Víte, že já bych jako diplomat vždycky říkal, že když jeden systém končí, druhý začíná a období skutečného chaosu mezi nimi je vždy překvapivě krátké. Takže to období, kdy jako právo skončilo, protože všechno bylo na jedné straně, trvalo možná 2-3 roky a dneska už jsme zase ve stavu, kdy se ten nový systém tvoří. Ten nový systém vzniká, musíme určitě studovat, ale já tím mířím k tomu, že si myslím, že teď vlastně vládne do určité míry realpolitika. Že jsme se trošku vrátili zpátky, ale ona vlastně vládla vždycky. Ale to by bylo krásné, kdyby vládla realpolitika, protože to by bylo prostě spočítatelné a předvídatelné. To je hlavní výhoda realpolitiky, že v zásadě omezuje množství iracionálních faktorů. Ale já si nejsem jistý. Ono to do určité míry to asi teďka spočítatelné je, ale musíme se snažit zjistit, kde jsou vlastně ty skutečné zájmy. A vy byste dokázal před 2000 lety dopočítat existenci Islámského státu na základě průzkumu zájmu státu? Určitě ne, ale no. K tomu jsou máme také... Máme iracionální faktory? K tomu jsou samozřejmě nějaké státní instrumenty. Nějaké máme my, velmi omezené, jiné mají určitě Spojené státy, Rusko nebo Čína. Díky těm instrumentům bychom asi mohli, nebo alespoň ty státy, které se účastní té velké politické hry, by měly být schopni předvídat daleko spíše než... Souhlasím. A to je právě ta naše iluze racionality, protože se ukazuje, že když přichází ty základní velké tektonické posuny, tak i ty největší státy jsou totálně překvapeni. Rozpad komunismu v roce 89 nikdo nepočítal. Celý Rent věděl, že se ještě budou živit na analýze Sovětského svazu dalších 20 let. Nikdo to nespočítal. Opakuje se to znovu a znovu. Že vám do naší realpolitiky vnikne iracionální faktor a celou šachovnici vám představí. V některých prostředích už se s tou situací počítalo, určitě se počítalo s tím, že spotřeba se musí přesunout do volného prostoru, s tím volným prostorem se pracovalo, ten volný prostor byl ten východní blok, to je patrné, teď musím říci, že i z zdrojů vlastně tajných služeb, ty, které alespoň byly otajněny, nebo tam, kde jsme se my byli schopni probírat tím, co je. Nepřeceňují tajné služby, ale přece jenom nějaká jednání probíhala od poloviny 80. Máme samozřejmě matematické modely úplně na všechno. Otázka je opravdu, mě vždycky znovu a znovu léty už ani nepřekvapuje,
že v případě, že dojde k nějakému úplně iracionálnímu vývoji, tak překvapí úplně všechny. Nikdo s tím nepočítal. Nikdo nepočítal s rokem 89. Nikdo na něj nebyl úplně připraven. Vždycky je tam určitě spousta náhod. Nikdo nepočítal s 11. zářím. Prostě ty největší věci, jako kdyby přiletěly odjinud. Ten zbytek vždycky dopočítáme. Ale jednou za 10-20 let se objeví ta boží ruka, co rozmetá ty kostky, a my by pak strašně chytře počítáme. Já samozřejmě vám rozumím, že nechcete přistoupit na něco, co zavání nějakými konspiračními teoriemi. Já také konspirační teorie nemám rád. Ne, já bych byl rád, kdyby to tak... S kolegou Schneider vždycky říkáme, že jde spíš o konspirační praxi. A ta je často ověřitelná, protože samozřejmě svět se vždycky pohybuje. Víte, já mám rád konspirační teorie, protože ty jsou takovou, teď řekneme něco strašlivého, záchranou mozku. Ano. Jo, protože to je zoufalý pokus racionalizovat něco, co v zásadě je natolik iracionální, že se vymyká schématu. Nárazový schizofrenie. No. A v zásadě, kdyby konspirační teorie byly pravdou, byl by svět logický. Ne, svět určitě není logický, a kdyby tam nebyl ten prvek náhody, kdyby tam nebyla ta naděje, že všechno může být ještě jinak, než vždycky v těch nejtěžších fázích, vlastně, kdy vlastně to listvo je trošku zkroušeno a zdá se, že všechno nám padá na hlavu, tak by tady přestalo mít všechno smysl. Hmm. To s vámi naprosto souhlasím. Proto si vždycky myslím, že musí ještě existovat konspirátor přece jenom nějaký teologický nadhled. Vidíte, konspirátor si myslí, že to někdo řídí. Pragmatik ví, že to bohužel nikdo neřídí. Věřící si myslí, že ho našel. Věřící musí najít, protože kdyby nenašel, tak je odsouzen k tomu samému. To znamená, buď bude mít tu konspirační teorii, nebo pragmatikem. Nebo skončí v blázinci. Já nemám pocit, že bych byl na cestě do blázince a považuji se za pragmatika. Ani ne za věřícího, ani ne za konspirátora. A jako pragmatik mám pocit, že dost často to nikdo neřídí. Já se zeptám na váš postoj k tomu, co se odehrálo na Majdanu. Jaká byla role velmocí? Jak si myslíte, lze ji nějakým způsobem definovat ještě brzy? Dá se už v současné době analyzovat ta situace tak, že prostě se dá procentuálně vyjádřit vliv velmocí a na druhou stranu spontaneita? Všichni tam měli své zájmy, byla to kombinace spontaneity s vlivem, nebo řekněme pokusy o to řídit spontaneitu, to vždycky u spontánních revolucí takhle je, ale procentuálně to já myslím, že se nám to nikdy nepodaří. To je stejné, jako když budeme uvažovat o sametové revoluci. A jsme zpět u těch teorií, jak někdo ji řídil, někdo ji naplánoval, pak se mu to vymklo, nikdo to neplánoval. Jo? A jaký byl procentuál, pravděpodobně všechno to má nějaký, alespoň částečně logický. Vždycky se pokouší, někdo řídí a samozřejmě nemůže spočítat všechny. Přesně, takže to... procentuálně zjistit, kolik bylo, co koho a co kdo plánoval a vyšlo mu či nevyšlo, je strašně těžké. U toho Majdánu to je prostě stejné. Já si nemyslím, že je brzo na to spočítání. Já myslím, že to nikdy nepůjde spočítat. To odpovídá tomu, co říkal Christian Einstein, který říkal, že když za ním přišli, že komunismus je báječná věc, tak on říkal, není, protože já nejsem schopen myslet za posledního nosiče vody v Indii, neboť jsem geniální. To znamená, že to je i odpověď na to, jak jsme se bavili o těch různých inteligencích. Nemá tento druh inteligence, nemá všechny ty druhy inteligence, aby dokázal pojmout všechny ty prvky spočítat náhody. No, přesně, takže z toho já se nevykrucuju, ale myslím, že všechno to, co jsme řekli, se tam dalo najít, ale jejich procentuální poměr nikdy nezjistíme. To byla samozřejmě provokativní otázka, já to říkám proto, protože chci právě říct, že až příliš se snažíme idealisticky si nabarvit všechny ty revoluce a všechny ta hnutí, která jakoby
kopírovala ty ideální představy naše v Evropě, v Americe. A potom dopadáme tak, jak dopadáme, že teď se budeme tady víceméně bavit o kvadratuře kruhu, to znamená přijímání uprchlíků, neřešitelná situace. Já nevěřím moc na plánované revoluce, to bych byl právě tím konspirátorem. Nevěřím moc na revoluce, které jsou totálně řízené. Já myslím, že revoluce je stav, kdy percentuálně je vyšší množství iracionálních prvků než racionálních. V okamžiku, kdy se stupeň racionálních prvků dostává 50-50 s těmi iracionálními, už to máme půl na půl, tak možná v tom okamžiku mají všichni pocit, že už tu revoluci někdo řídí, promítá do ní své politické zájmy. Ale tak není to jenom pocit, samozřejmě často to tak bývá. Často to bývá, každá revoluce se do tohohle vyvine, prostě dříve ano, nebo samozřejmě. Později se ty iracionální prvky potlačí, pak ještě nějaký čas dohořívají, pak revoluce sežere své vlastní děti a pak se to vrátí do nově vyrobeného systému. Ano. No, takže to nemůžeme samozřejmě pominout, ten prvek vlastně konspirace, tam vždycky nějaký konspirace vlastně provází celé dějiny. Je hloupost říkat, že kdokoliv se tady ohradí vlastně nějakým typem konspirace vůči argumentům idealistickým, že nemá pravdu, protože to znamená, že mu docházejí argumenty často. No, to jsme zase u toho, že jsme si ve svém jazyce v rámci politické korektnosti některé normální věci zakázali a některé termíny znehodnotili. No, pokud prostě jako některé věci i dnes nelze říct jinak, než že mají negativní konotaci, když ano, tak nemusí ano. být. Ty debaty přestávají být normální, jsou zaneseny. Nejsou o obsahu, balastem, jsou emocionální nálepce v nálepky daném kontextu dávají, ve světě toho druhého. No, tak už jsme hodně filozofický? Teď jsme hodně filozofický, já se pořád snažím to stáhnout ještě trošku na tu praktickou rovinu, protože to je teď to, co se, to, co nás teď bude vlastně obklopovat, tak vychází z nějakých velmi praktických kroků jednotlivých zemí, jednotlivých politiků, různých proudů a my si nemůžeme myslet, že se někdy něco děje ideálního a u nás naopak, že jsme ignoranti. Je všechno špatně. Ne, jako když půjdeme k praktické části, tak já si myslím, že řekněme zdravý selský rozum by měl být základem každé zahraniční politiky. A zkouším používat druhé pravidlo, že když realita předběhne moji myšlenku, upravím myšlenku, nikoli, že bych upravil realitu, aby se mi do ní vešla. A mám pocit, že kdokoliv se na Černínském paláci dokázal držet těchto dvou záchranných pólů, zůstal příčetný. Mně by pro začátek stačilo, kdybychom se bezhlavě nehnali do všech opatření, která mají někoho potrestat, mají někoho sankcionovat, kdybychom opravdu vždycky byli schopni říct, počkejte, ještě jsme si to nepromysleli. Ještě naše vláda se ještě nerozhodla. To znamená, my tady nečekáme nějaké instrukce od někoho, my jsme samostatní, my se budeme sami rozhodovat. Takovou pozici si ovšem v Evropské unii člověk musí budovat a je to poměrně dlouhá věc, protože řekněme si v praxi, jsou věci, které si můžete rozhodnout sám, jsou věci, které si byste si neměl rozhodnout sám, ale můžete je s něčím vytradovat za to, že si to sám nerozhodnete. Samozřejmě nejstrašnější situace je ve chvíli, kdy se rozhodneme, že uděláme něco, co je poměrně kontroverzní, kde nikdo neví, k čemu nám to má sloužit a my to přesto uděláme. To jsou prostě příklady, já teď nechci úplně do konkrétních věcí, ale třeba když jsem byl velvyslancem v OSN a dostanete příkaz hlasovat takto. Říkáte, proč, když je celá Evropská unie hlasuje jinak a budou mi za to nadávat, jsme v Evropské unii. Zeptáte se zpět na Černínském paláci a dozvíte se, že je to o našich mravních a morálních hodnotách. Tak řeknete, ano, jsou chytřejší než já, hlasujete tak, jak máte příkaz. A pak za vámi chodí celé to OSN a říká,
co jste za to dostali? A vy těm provisloneckým kolegům musíte říkat, nic, my si to myslíme. No počkej, ne, tak, ne, dobře, jako hezky, jako tady nejsou kamery. Co jste za to dostali? Kate, nic, já jsem se taky ptal, nic. My jsme to udělali, protože si to myslíme. A o dva dny později jdete chodbou a zjistíte, že se říká, že ten člověk je divný. Dostali něco tak strašně velkého, že to odmít i říct. Protože vám nikdo nevěří, že si to prostě tak myslíte. A vy to pak vyprávíte zadavateli toho příkazu na Černínském paláci a vidíte to prázdno v očích. Jeho ta příhoda nevyděsí, jeho nudí, protože se nevejde do jeho obrazu světa, do jeho myšlenky a tak zase uřízne tu realitu. Ne, to je strašné a bylo by dobré, kdybyste ti zadavatelé, ti, kteří dali instrukce, přikázali něco podobného udělat, tak kdyby se snažili také zdůvodnit, proč to činí. To bylo moc hezké. To bylo moc hezké, když někdo hovoří o nějakých hodnotách, aby ty hodnoty uměl také popsat. Zdůvodnění je jednoduché, oni řeknou, že to tak je správně, a to tak správně, protože představují politickou stranu, která je výsledkem demokratických voleb, takže jejich názor je v tu chvíli většinový názor populace a velvyslanec je logicky jenom člověk, který plní. A jsou si jistí, že to byl stranický názor? Aspoň v tom jsou si jistí? Samozřejmě, jakmile to pak začnete propátrávat, tak zjistíte, že podobně kontroverzní záležitosti nejsou záležitostí politických stran, ale skupiny asi čtyřech lidí, kteří mají na toto tento názor a zrovna v tu chvíli byli u toho psacího stroje, u toho počítače, kde mohli tu instrukci dát. To jsme zase u toho, nakolik je vlastně v té zastupitelské demokracii, to skutečně odráží realitu. Vy jste kdysi řekl takovou krásnou věc, že musíte odjet do Spojených států, abyste vysvětlili naše postoje, abyste vysvětlili postoje prezidenta republiky, aby Američané lépe rozuměli naší politice, aby vlastně jenom zhruba 6 lidí nepřinášelo tyto informace do Washingtonu. Myslíte, že je skutečně nějaká skupina lidí, která vytrvale informuje? Ne, já myslím, že tohle to je úplně jednoduché, že trošku, a to já obecně stále opakuji, říkám, že došlo k něčemu, co je jako privatizace česko-amerických bilaterálních styků, která dlouhodobě prostě vychází z toho, že když se podíváme, tak třeba od roku 1989 nebyl nikdy velvyslancem České republiky v USA někdo, kdo by byl levicový. Ani jeden. To vám něco říká. Protože všichni se na levici znají a na pravici znají a vzájemně se taky znají. Je to i tím, že prostě pro tu pravici to bylo vždycky jedno z klíčových míst samozřejmě pro hodnotovou orientaci, pro inspiraci a taky proto, že prostě ta pravice byla, teď řeknu něco hrůzostrašného, lépe jazykově připravena. Uhum. Já vždycky říkám, že prostě jako problém mých amerických přátel je, že když přijedou do Čech, tak oni by se třeba potkali, než s tou skupinkou 6-8 lidí. Oni vždycky jako dorazí na to cevro, že abychom byli adresní. Jo? A teďka, když mají jít kamkoliv jinam, tak oni fakt jako se kvůli tomu česky učit nebudou. Jasně, já to rozumím. Jo, a je to ano. Těžký, protože prostě to není americký výběr, že by to americká strana si vybrala svých 8 kamarádů v Čechách. Ne, to je tak, že my jsme leností všech ostatních donutili těch 6-8, aby si to zprivatizovali. Takže vždycky se dozvíte to samé. Víte, ono tohle je docela zajímavé, protože ten český rybníček je tak malý. Řeknu ještě jinou věcí, která je podstatně jako zásadnější pro to, jak je vnímána Česká republika obecně v zahraničí. My tady přece nemáme žádný anglicky psaný deník. Prostě žádný. Takže zahraniční diplomat, který neumí česky,
je v podstatě odkázán na to, co mu na ambasádě přeložej, a pak si koupí Prague Post a pak se může podívat na Erika Besta. No to jsou teda fakt úplně reprezentativní zdroje. To, je docela zajímavé, jak jako tímhletím třeba ty zahraniční diplomaté v Praze tou jazykovou bariérou trpí, protože víte, že jak je náš politický život jako docela opravdu juicy a živý a rychlý. A sledovat to v tom denním hurmraji bez jazyka je v podstatě nemožné. Všude jinde máte nějaký noviny, který vám to každý jeden popisují anglicky. Tady je všechno česky. Ten způsob komunikace, ten mi taky vadí, protože já si myslím, že bychom měli daleko otevřeně říkat, že víme často i více, než si třeba naši zahraniční partneři myslí. Že třeba víme, že Spojené státy docela čile s Ruskem obchodují i nadále přes sankce, že Exxon těží. Samozřejmě. Všichni vidíme, že mezinárodní stanice vesmírná nespadla. Spolupráce funguje v mnoha oborech, oblastech. Pokud vím, tak se tam vyváží nějaké motory. To znamená, že jde se samozřejmě přes sankce, které tady jsou považovány za jakési dogma. Běžně na konferencích říkám, že samozřejmě sankce a protisankce poškodily oba subjekty, to jest Evropskou unii a Ruskou federaci, ano. Zatímco rusko-americký obchod v téže době vzrostl. Ano, vzrostl. Ano. Takže to by se mi strašně líbilo, kdyby se v tom dalo něco udělat, kdyby se posílala vlastně ta komunikace, nevím, říkáte konference, asi je důležité to, že by existovalo nějaké médium, máte ten pocit, že by měly existovat noviny v angličtině. No, já opravdu jako mám stoupající pocit z diskuze s cizinci, že jsou strašně omezeni na strašně malé množství vstupů. A ty vstupy se generují sami sebe, protože se s nimi prostě domluví. Protože 90% toho je ledovec pod hladinou. Rozumím. No, a my si možná si neuvědomujeme, jak tohle to strašně ovlivňuje. To vnímání České republiky, jak málo se o nás ví, v podstatě ve světě, protože nemáme ten dennodenní vstup, když jste Bangladéšan a vygooglujete si Českou republiku, co najdete anglicky o České republice? Pár turistických informací, najdete něco vůbec kromě základní nějaké ČTK, kterou se ještě musíte předplatit, aby byla anglicky? Prostě se nedozvíte nic. Ale co Bangladéšan? Já jsem se tuhle ptal Finů, co o nás věděl. Oni říkali, že jsme velmi exotičtí. Že jako od nás jako získat jako nějakou informaci. Říkáme, všechno je k dispozici. Oni říkají, to ano, ale česky. Kdyby se aspoň ta exotičnost dokázala prodat v té angličtině, to bylo skvělý. Včera ráno ve Vídni jsem tam čelil diskuzi Evropa regionů a mocné regiony názoru jednoho kolegy, že rozdíl mezi regionem a státem je nezřetelný, že například z jejich pohledu akademického z Velké Británie jsou Čechy takový velký region, který se stal státem. A to ještě ta angličtina je poměrně rozšířená, takže ze státy, které běžně komunikují anglicky, tak se můžeme ještě jakž takž domlouvat. Ale co třeba Francouzi, kteří už té angličtině třeba tolik nedají. A to už bych nekomplikoval, ale když by prostě existovalo něco, co by popisovalo český politický život, český intelektuální život a názory v nějakém jiném jazyce než česky, tak by začalo existovat. Začalo by existovat i pro jiné lidi než pro nás. Mě to prostě zaujalo, protože si myslím, že skutečně něco na tom je. Kamkoliv člověk přijede, tak cítí, že vlastně ta bariéra, vlastně, nebo ta neznalost je obrovská. Jo, jakože vlastně Česká republika, tak nebudu mluvit o nějakých opravdu exotických zemích. To jako, že v Africe nevědí, kde žije Evropa. Ne, to můžeme jako dojet 40 kilometrů za rakouské hranice a zeptat se na vesnici, kdy u nás posledně něco zaslechli. Jo, a to je samozřejmě pak kombinované, že, s tou českou sebesoustředností, že my jsme centrem světa, kombinované s českým sebemrskačstvím, že ve skutečnosti na nás vůbec nezáleží, ani jedno není pravda. Máme svoje místo a můžeme se ho naučit používat. Měli bychom se ho naučit používat a měli bychom hlavně bojovat právě proti tomu, proti té devotnosti, proti tomu, když vlastně už se někdo dostane do nějaké pozice. Jak říkáte, je to většinou člověk, který není až zas tak velká osobnost, tak okamžitě podléhá tomu, že se musí přizpůsobit a že vlastně musí bez ohledu na to, co ho potom očekává doma, tak musí hrát nějakou cizí hru.
A to mi docela vadí, protože my můžeme hrát svoji hru a ještě se to neznamená, že se rozkmotříme s těmi, s kterými potřebujeme komunikovat. Jak jste říkal, jsou tady. Když to s nimi nějaké, vykomunikujeme. Když to s nimi vykomunikujeme, tak můžeme komunikovat na západ i na východ. Ano. A v tom vidím obrovský handicap České republiky nebo české zahraniční politiky. Já taky, a popravdě řečeno, 25 let po sametové revoluci jsem ho nečekal. To jsem myslel, že přesně tohle bude to, co už bude 10 let vyřešeno. Že prostě nebudu bloudit bruselskými chodbami, zoufale hledat nějakého Čecha, protože za ty peníze, když každý mluví dokonale anglicky, tam všichni budou chtít. I ne. Dlouho bloudíte dlouhými chodbami. A když je chcete zalidnit těmi našimi úředníky, tak s hrůzou zjišťujete, další z Kmoničkových pravidel. Hrajeme s tím, co máme v ruce. A tolik toho zase není. A to není bohužel i oproti třeba Polákům, kteří jsou daleko sebevědomější, daleko schopnější prosadit se. Mají velký drive a jejich čtyřikrát víc. Jejich čtyřikrát víc, to samozřejmě hraje nějakou roli, ale jsou i státy poměrně malé a mají také svoje ono sebevědomí. No já myslím, že kdyby se nám jednou podařilo mít v institucích klubů, do kterých jsme členy, 1/4 jejich polských zástupců, tak jsme na tom dobře. Takže ještě zpátky k tomu, nakolik dnes markírujeme ideologicky, že vlastně děláme něco jiného, nebo nakolik vlastně už ani to něco jiného v tom obchodě, v tom biznise neděláme. To znamená, neděláme ani to praktické, co bychom měli dělat, abychom uživili těch 10 milionů lidí. Já myslím, že český politický mainstream si tenhle rozdíl uvědomuje. Jenom bych řekl, čili nemarkíruje to víc než jakýkoliv, víc nebo méně než jakýkoliv jiný stát v Evropě dneska. Z druhé strany, pokud bych měl něco, co bych tam rád změnil někdy, tak by to bylo, aby ten politický mainstream měl větší obavu, větší strach před lidmi, kteří ořezávají realitu podle svých myšlenek, nikoli opačně. Protože tihleti, někdy tomu říkáme ideologové, jsou ti, kteří, na které nakonec všichni doplatí. A je jedno, jsou to ideologové zleva nebo zprava. Prostě kontakt s realitou, namáčet ty lidi do reality. A přiznejme si, že v každé části společnosti najdeme lidi, u kterých je to jedno, že je namočíte do reality, ona jim proteče jako voda karmou. A ti jsou skutečně nebezpeční pro jakýkoliv politický systém. Většinou tím to není jedno, když to přece jenom reflektují média. Média samozřejmě v tom mainstreamu jsou dnes hodně ochuzena o pestrost. A právě taková alternativní média, jakým teď sedíme, a spousta nových internetových projektů umožňuje asi dnes snižovat čtenost a sledovanost mainstreamu, a to je možná určitá šance, protože... To je šance, kterou bychom říkali, které bychom říkali občanská společnost. A nejsem si zcela jist, že hlavní věrozvěsti občanské společnosti by zrovna z nás dvou měli dnes radost. No určitě neměli, ale v okamžiku, kdy se zjistí, že vlastně ty názory, které tady hlásáme, tak jsou přece jenom pro někoho atraktivní, tak se musí postupně, když tedy naroste zase jako ta informovanost tohoto druhu, přeroste nějakou kritickou mez, tak se musí změnit i v tom mainstreamu. Ty pokusy se činit musí. Vrátili jsme se zpátky, kdy myšlenka začne tvarovat hmotu. Což, myslím, jsme se dostali okruhem k závěru. K závěru určitě. A nejsme tady naposled asi. Dobře, dobře. Mm-hmm. Takže jo, tak já děkuju, že jsme se zase taky v mnohem shodli. Jako vždy.